Já to bezkvěda kamera, možná ne. Uvidíme, jak to bude. Ne, já to musím tady jenže poslouchat. Ale určitě vidím. Jsou prvé tyto, že můžu. Asi chtějí do telky. Dobře, tam jde zadek, takže to možná. Smažem. A je to tady! A je to tady! A je to tady! A kdo přišel? To je 18. To jo? Já to nevěděl, to musí být doma na videu. Nemusí ani rodičové tě podepsat. A jeden. Holky tady jedou. Doufám, asi všem holkám už je 18. Já tady s váma zůstanu, to jste nevěděl. Viděli jste můj nový účes? Neviděla. Masakr. Sleduj. To je dobrý, ne? Ale říkal, že to je dobrý. To je dobrý, ne? Tohle. Na to šli zasadu. Na to šli zasadu. Skáče od nebo. Na to šli zasadu. To je dobrý. To je dobrý. To je dobrý, ne? To je ne. To si za... To neříkej. Že jsem se tím nelíbil. Ale jsi mi tvrdil, že to je top hit, tečka. Mm-hmm. Jo, aha, tak to půjdeš že to prostě taky má být. A kde jste zastali? My? No. Něco povídal něco o Gargamel a tak, ale... No, ty vole, by docela sedělo. Ale dobrý, ne, jako, hele, všichni se mě smáli dneska. No, byť? No, no. Co vidím, že asi... Tak, se mi smáli všichni normálně, jako. Žádný prekop a tak, takže dobrý, takže další reakce natočená, takže uvidíme. Gargamel, jak to bude dál, sleduj dál. Takže mám tady to, takový minel, jsem to nepustil. Holky jsou teda oblečený, doufejme, díváme se. A řeknu si svoje, teda svoje. Oni už jsou takový to, že jsem tady po druhý, že já blbě zase jsem nepustil kameru, samozřejmě, že jo. Takže jdem. Takže první oslavetkyně. Čauky, já jsem na Instagramu jako prostě Sabina. Já jsem Kateřička Zemka. Já jsem Selevcová. Já jsem Luci Topeka. Ty brďo, ale jak už byli připravenější. Už byli připravenější, takže holky tady. Podívej. No, takže je vlastně zbližná vědomí. Řekni teda. Takže Instagram ještě jednou. Prostě Sabina. Ale aby se dostala taky toho facáka, co dostali ty holky. Ale nemá kluka. Jo. Takže nedostane. Ne, ale o tebe. No, no nedostane, protože nemá kluka, že jo. Něco jako Greg House. Mílové mý studio, Greg House. Jednou, vyseru se, obejdu a budu klidně spát. Dokud budu zlatej, tak je hovno má krát. Krát, dvakrát, čtyřikrát, šestkrát, osm. Občas dělám věci, které nebere ti rozum. Jak ke mi nemne papa, dokud když jdeme ulicí, tak to bíjí celý blok. Cokoliv se dole... No krásný, jako, kdo to má? Kdo to má? Kdo takhle pěkně chodí, jako? No právě, Gargamel. Ten Gargamel. Takže samozřejmě sranda, holky jsem chtěl vypromovat, aby si našli nějaký ty, chtěl jsem říct. Víš, co myslím? Nějaký hezký kamarády. Máš super brejla. Ukaž brejla ještě, ukaž brejla. Super. Super brejla. Tady to video já nařáchnu, hodím ho. Akorát holky nevědějí, že tady to bude mít třeba 10 000, ale bohužel to si tak musí zvyknout. Když přijdu já, tak prostě se tady tak nějak Gargamel. Gargamel, prostě se natáčí. Mám nejlepší bikinu na světě. Děkujem. Zdravíme Bejra. A hlavně tady ty holky. Ahoj. Čau. Ahoj. Takže já jdu. Počkej, oni by taky mě, tak by mě nechtěli, ale hele, sedu. Takhle a už jsem dobrý. Jsem musel takovou nálož, že normálně, to není možný. Vlasy pěkný bych řekl, ale bohužel to musím dát pryč. Do Pavlínka. Pavlínka, jaká mi to, ty vole, ale že on to je dobrý, jo, myslel. Don't get it twisted. This rap is mine. Mother start of dead. What you heard? It's what you hearing. What you hearing? What you hearing? Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen.
gon' give it to ya. Wait for you to get it on your own, X gon' deliver to ya. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, pop out, I'm stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker.